3. dubna. Melancholické krajiny s horkovzdušnými balóny, starodávné automobily, vzducholodě, bicykly. I to je svět Kamila Lhotáka, do kterého se můžete aktuálně přenést v Moravské galerii v Brně. Přijďte do Umělecko-průmyslového muzea objevit útěchu a radost z techniky, oprášit vzpomínky na dětství a vychutnat si nezaměnitelnou atmosféru Lhotákových děl. Do 3. dubna.